Hrajem nás to, jenom to baví. Baví nás to. Je to skvělý. A proč ne? A proč ne? Pro těch pět lidí to má smysl. Ale chceme hodně peněz. Na cestě chceme 5 000. A odkaď jste se máš přijeli? My jsme přijeli z Prahy. Kam až to chcete dotáhnout teda? Chceme to dotáhnout až na CDčku. Až na CDčku. Na debit. Chceme se bude prodávat a bude... Chceme tak 500 000 CDček prodat. Chceme jen příš kabát. A jaký je váš největší úspěch? Mangor. My jsme nám zahráli a oni ho zrušili. To je prostě náš největší... Počkej, máte mi něco pití? Zase jsem byl asi předtím. Ale on to... Máš pivo? Nemáš to. Takže, hotví! Tak jedem? Máš pivo? No, tak mi to. No, máš ještě pivo? Tak jeden, no. A od tebe, jo. Od mě. Jo, počkej, moment. Moment. Tak jedem. Thank you.
Nebo je rally, já nevím, pořád tak se dobře oštěl.
Mělo by to mezi revivalem a rejblík. Tak nevím. Takže přátelé, se těšíme na další kapelu. A jinak stránky, ještě máme taky. obsazeno.unam.cz, kdybyste se chtěli podívat třeba naše hnusný ksichty. Děkuji. Thank you.